vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude video, jak si vyrobit úzdečku. A jestli si pamatujete video, kde jsem natáčela ohlávku, tak teď bude akorát jenom trošičku jiný a jdeme na to. Takže budem potřebovat 4 gumičky a já mám teda žlutý. A můžeme jít na to. Takhle dáme první gumičku, aby to jakože ten kůň držel. Teď vezmem druhou a dáme mu ji takhle sem. Sakra. Ne, tohle se vám může stát, že se vám to prostě... Tohle. Konečně to mám. Trochu jsem se s tím prála, ale věřím, že to už ostatní máte. Vezmeme tu gumičku a dáme ji takhle sem. A teď to může mít jako ohlávku, ale my pokračujeme. Vezmeme třetí a dáme mu ji takhle na krk. Teďka tuhle tu dáme sem a rychle tuhle tu přehodíme za uši a tady to vrátíme zpět. Tak a vezmeme poslední gumičku a za tuhle tu uděláme to, co tady. Takže já vám to ukážu. Tady za tu. Takhle dáte tuhle gumičku. Já si trochu natáhnu. Ať je jako normální. Tak. Do prkínka. Tak já se vám ozvu, až to budu mít. Tak a je to. A teďka vezmeme tady ty dva konce. Dáme mu je takhle. Ježišmarja, pane bože, to už bude rychlovka, vezmu koně, vezmu tamto, jo, dobrý, mám to, takže teď jako předtím jsem tady ty, dáme mu to sem a tu zadní přehodíme sem dopředu, aby to mělo stejný. Tak a já myslím, že už jsme na konci videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak dejte like, odběr a zvoneček. Do toho odběru vás nenutím, ale budu ráda za každý odběr navíc. Tak jo, u dalšího videa, čau!